Touto nedělí začal týden modliteb za mládež. Všichni jsme byli mladí a víme, jak to bylo náročné najít své místo v tomto světě a jak to muselo být náročné i pro naše rodiče, pro naše učitele, vůbec pro naše okolí. A pak si uvědomíme, jak moc mladí potřebují modlitby naše. Papež jednou řekl, že mladí nejsou jen budoucností církve, ale současností církve. A přitom přirovnal církev k loďce, ve které mladí veslují a starší určují směr a rychlost, aby plavba byla bezpečná a abychom dorazili k cíli. Potřebujeme jeden druhého. Potřebujeme se navzájem povzbuzovat a inspirovat. Potřebujeme se navzájem modlit. A tak mladí nás v tento týden prosí, abychom se nejen modlili za ně, ale i s nimi. Každý den tohoto týdne budou animátoři naší diecéze, kteří absolvovali animátorský kurz, připravovat takové meditativní video. Kéž je nám inspirací a podnětem k modlitbě. Za ně i s nimi. Zejména v této době koronaviru, kdy mladí jsou doma, učivo se na ně valí, chybí jim školní řád, chybí jim kamarádi, potřebují naši modlitbu. Můžou možná prožívat pocity bezmoci, pocity méněcenosti, pocity neschopnosti, když jim učivo nejde, nebo nedokážou sami v sobě nalézt disciplínu. Kéž tento týden jim ukáže, že na to nejsou sami. Že celé společenství se za ně a s nimi modlí, ale hlavně, že Bůh je s nimi. Že se chce oslavit na každé chvíle jejich života, na jejich učení, na jejich radosti, starosti, na jejich těžkostech i úspěších. Děkuji vám jménem všech mladých naší diecéze za vaše modlitby a za to, že jsme pospolu a že se podporujeme.